Pane doktore, už jste někdy byl na vyšetření EKG? Víte, co to obnáší? No vlastně, už to bylo dávno, už je to moc nepamatuju, tak mi to Dobře, radši zopakuj. Tak to zopakujeme. My vám teď vlastně budeme měřit, jak vám pracuje srdíčko. Nemusíte se vůbec ničeho bát, vůbec to nebude bolet, je to naprosto neinvazivní metoda, vůbec vám to nějak neuškodí. Jediné, o co vás poprosím, abyste se odslákl do půly těla, lehnete se tady na lehátko, a my na vás připevníme vlastně elektrody. Takže nejprve potřebujeme navlhčit ta místa kůže, na které přijdou elektrody. To znamená zápěstí a okolí kotníků. Tak, teď tady vezmeme elektrody, začneme od rukou, takže vezmeme červenou a žlutou. Ale bychom měli začínat jinou elektrodou. Černou, ne na uzemnění. Dobře, takže pravé noze. Černou, abychom vyrovnali případné potenciály, kdybych byl nabitý, se může stát třeba. Tak, nyní si můžeme navlhčit i hrudník. Tak, začneme u čtvrtého mezižebří na pravé straně no, pacienta. No, ale ještě to je čtvrté mezižebří, já to zkusím odpočítat. Dobře. Tadyhle, když si šáhnu pod klíček, tak mi řekněte, nahmatám si první žebro nebo ne? První žebro si nenahmatáte. Proč? Asi takhle, co myslím? Blíž ke sternu jste chtěla říct. Ke sternu, jo, jasně. Teď teda vezmeme tu zelenou. Máme tady dvě a už jsem skoro na levý axilární čáře. To jsme to jo, tak to jsem něco pokazila. Ak by som mohol poradiť, ta štvrtá by mala byť tak, že je zhruba na úrovni bok stred, na úrovni stredu klavikuly. Takže ve stejné výši, ano, akorát vlastně na opačné straně. Nové standardní EKG? Můžete prosím zkontrolovat elektrodu na levé ruce, anebo je to v pořádku takto EKG na tom AVL? Je to v pořádku na tom AVL. Takže spíš minus 30. Jo, protože si vezmete 60, bez 90 je minus 30. Tak mi řekněte, který svod má úhel minus 30 stupňů. Ten AVL? Přesně, AVL. To znamená, AVL je kolmý na tu Eindhovenovu dvojku. Tak můžeme zmáčknout Enter, ale to začne měřit 10-vteřinový. Jak jsme přišli na to, že ten druhý svod má 60 stupňů? A keď si zoberieš, že druhý zvod máš na ľavej ruke, dobre hádam, hovorím, tak a si urobíš priamku pomyselnú od srdca k tomu zvodu, tak by mala s tou transverzálnou rovinou robiť zhruba tých 60 stupňov. Mi tady kolegyně poradila, ať dám enter náběr, takže když jste se nehýbal, nemluvil, tak jsem to zmáčkl. Máme tam tři záznamy. No a asi můžeme ukončit měření. Tak. Já myslím, že časová konstanta má být 3,2 sekund a filtr je 50 Hz. Zkusíme si ten long náběr teď. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Když vlastně probíhal nádech, tak jsme viděli zhuštěné ty R vlastně amplitudy. Intervaly, pardon. A když probíhal výdech, tak byly zase o něco delší. Takže srdeční frekvence byla rychlejší při nádechu a při výdechu byla pomalejší. Jestli dokážete uhádnout, co se teď děje. Fibrilaci. Ještě ne, naštěstí. Neinterpretujte, jenom řekněte, co vidíte, v jakých svodech. Tak jestli dobře vidím, tak je to první, druhý a AVR. Můžeme usoudit, z jaké části pacientova těla tato věc vychází?
Na pravý ruce. A teď kválně zkuste uhádnout, co se děje s pravou rukou. Nejsou to fibrilace, ale je to něco jiného. Zatínatý? Přesně tak. To znamená, co tam vidíme v tom EKG? Elektromyograf. Přesně tak. Vidíme tam EMG. Jo? To znamená záznam svalové aktivity. Tak to je jednak důvod pro to, proč říkáme pacientovi, že má ležet relaxovaně, pokud možno. A můžeme si vysvětlit, co je to vlastně artefakt. Artefakt může být jednak technický, to znamená, když se mě budou hejbat elektrody, například teď se takhle vrtím a všechny hrudní elektrody mi tady poskakujou, takže to je technický artefakt. A druhý artefakt může vzniknout tak, že já teď se zajímám o EKG, ale plete se mi do toho EMG. To znamená, i když ten EMG je také biosignál, stejný jako EKG, tak mě zajímá aktivita srdečního svalu a teď se mi tady do toho pletou svaly na ruce. EMG. To znamená, v tomto pohledu je pro mě to EMG artefaktem. Kdybych vyšetřoval naopak myografii svaly na pravé ruce, tak je zcela jisté, že do toho EMG se mě zase naopak bude plést EKG. A v tom případě zase to EKG bude artefaktem. Teď se děje co? Už byste to na to měli přijít. Teď levá ruka. Přesně tak, zatínal jsem levou ruku. A budeme ten záznam zpracovávat. Otevřeme ten záznam. Otvírám ten první. Tady, takže teď máme filtr z doby náběru, takže my si můžeme zvolit ty specifické filtry. A místo 50 tam zkusí dát 35 třeba. Použít a uvidíme, co to udělá. Tak si dejte zase to průměrování. Vidíme, že se to trošku bylo. Skúste, máte tam nastavenú automatickú diagnózu, ale skúste si zavrieť tieto podrobnosti a ponastavovať si ešte poriadne začiatky QRS komplexu, koniec QRS komplexu, lebo sa mi zdá, že to ten počítač nenahodil úplne OK. Jo, je to. Řekněte, jestli byste to vyhodnotili jinak, jestli spíš to teda udělat kratší, anebo to protáhnout asi kratší, co? Nevím, jestli vidíte. No, já bych, no, tam asi na tom. Já si myslím, že teraz to tam až dobré, koniec pevl. Tak tu QRS kousek doprava, no. No. Podle mě QRS komplex právě doleva, no, lebo tam nemáš vůbec tu QV vlnu. Musí být dole, ještě amplituda dolů. Až sem, jo? Jo, asi. No. A možná i ten konec, já to nevím. Jako až po... Za tu vlnu nebo na jeho vrchol? To by měly být jako dolů, nahoru, dolů, že jo? Takže možná... Takže vlastně ta dolní končí tady. A to taky začíná na vrcholu a potom... A tam, no to asi dobrý. Také v ostatních svodech. Víte, jak se pohybovat? Šípkama nahoru a dolů. Přesně tak. Tak zkuste se podívat na jedničku. Tam jsme byli, takže trojka. No, pokračujte sami pomalu takhle. Vrátíme se na tu dvojku a jaký jste z toho měli dojem? Že začátek vlny P bych posunul trochu doprava a QRS komplex trochu zúžil? Ano, já bych měl podobný názor, takže to zkusíme udělat.
já tady od prvního okamžiku vidím, že ta izoelektrická linie, na který by měl ležet segment EQ, je trošku někde jinde, než ta linie, na který by měl ležet segment ST. Dokážete k tomu něco říct, případně to i změřit, ten rozdíl, máme na to ty kurzory, ST segment, a vidíte, že tam je nějaký rozdíl. 0,03 mV. Ten ST segment zkuste schválně přesunout to Bčko přímo do toho junkčního bodu. Tady vidíte, že za tu dobu ten ST segment vystoupal o kolik? A minus B o 0,04 zase. Ale aby se to dalo hodnotit nějakým způsobem univerzálně, protože ten ST interval, ST segment se může měnit, například z rychlostí srdeční frekvence, tak se většinou dohodli, že budou tu stoupavost měřit 60 milisekund za tím junkčním bodem. Takže zkuste ten kurzor A přesunout tak, aby ležel 60 milisekund za ním. No a tady vlastně vidíme, že teď jsme naměřili nulu. No to bylo taky díky tomu, že ten záznam asi není úplně kvalitní, že trošku běhá. A tím pádem nahoře ta tabulka nám ukazuje nicméně, že TS, to byl ten úplně vpravo, poslední sloupeček, zkuste tam jenom najet kurzorem, aby ostatní viděli přesně, tak vám ukazuje mírnou ascendenci, to znamená 0,39 a jsou to milivolty za sekundu. Co to znamená? My tady jsme na 60 milisekundách, tady nám má jednotku milivolty za sekundu, to znamená, je to přepočítaný podle přímé úměry, podle trojčlenky, že si vemu tu stoupavost za těch 60 milisekund, vydělím to těma 60 milisekundama, násobím 1000 milisekundama, a je to, jako bych tu čáru toho ST segmentu prodloužil až na jednu sekundu. Ještě mám teda technickou. My jsme si řekli, že ta linie je posunutá a my to potřebujeme srovnávat, anebo na ten výpočet by to nemělo mít vliv, ale do těch tabulek, protože se posouvají se všechny ty body, celé ty amplitudy, ale máme to nějakým způsobem přehodnocovat, přepočítávat nebo v tom programu přenastavit, aby to bylo přiměřeně na nule, ta izoelektrická linie? Ne, to v programu to nenastavíte, ale v tom programu tam máte právě i v tom protokolu vyhodnocení toho ST segmentu. Ono je to trošku složitější s tou izoelektrickou linií, protože pokud se podíváte na nějaké klinické studie nebo to, jak to vyhodnocují klinikové, kardiologové, tak ty právě popisují depresi nebo elevaci právě toho ST segmentu a berou to vůči té izoelektrické linii, kterou berou jako, že je daná buď to TP segmentem, a TP segment to je vlastně ta část izoelektrické linie mezi koncem vlny T u jednoho srdečního, u jedné srdeční periody až do začátku vlny P v další srdeční periodě. A v případě někdy se může stát třeba při rychlé srdeční frekvenci, že se tento segment tak smrskne, že vlastně vlna T přechází do vlny P téměř bezprostředně. Takže v určitých případech si berou jako jakousi měrnou laťku právě ten interval PQ. A podle toho poměřují ten segment PQ a podle segmentu PQ proměřují interval ST. A měli jsme tady diskuzi v pondělí zrovna s paní doktorkou z Ústavu fyziologie, ze kterou se budete vidět za rok, až budete EKG probírat v hodinách fyziologie. A ta má naopak zase názor fyziologů, že to, co by mělo být jaksi tím měrným, tou nulou, jakoby hladina moře, od které počítáme všechna měření, že by to měl být právě ST segment.
přeřeknu občas. ST segment, protože teoreticky z toho fyziologického hlediska právě v tomto okamžiku skončila depolarizace těch komor a tím pádem se tam fyziologicky vlastně nic neděje. To znamená, není tam žádný rozdíl potenciálu, netečou tam žádný proudy. To znamená, že bychom my měli brát ST segment jako jakousi hladinu moře, od které budeme poměřovat například PQ segment. Takže ona naopak, když kardiolog řekne, že mluví o elevaci ST segmentu, tak fyziolog některý řekne, ne, to není elevace ST segmentu, ale je to naopak deprese PQ segmentu. Takže zdánlivě každý říká něco jiného, ve skutečnosti mají oba pravdu, akorát se na to každý kouká z trošku jiného úhlu pohledu. Když se postavíte na nějakou kopec, tak podle vás to údolí je nízko, že jo? A naopak, kdo se postaví do toho údolí, tak vidí, že ten kopec je vysoko. Tak to vám spíš říkám jako upozornění na to, abyste se nedivili, když vám třeba různí přednášející, různí učitelé nebo různí autoři budou říkat něco trošku jiného, že vlastně se jedná o jakýsi úhel pohledu, že někdo preferuje tohle, někdo zase něco jiného. Já nevím, jestli jsem to víc vysvětlil nebo zamotal, ale si víc, navíc asi není to vysvětlovat. Krátka. Izoelektrická linie, která vypadá, že je to nejjednodušší v celém EKG, je to rovná čára, když se podíváte na ty malůvky, když se ty vlny kreslej do učebnic, tak tam to vychází všechno krásně, je to všechno na nule a z ty nuly vystupují jednotlivé kopečky. Je to krásně srozumitelné. V realitě prostě to tak jednoduché rozhodně není. Stačilo takhle aspoň zhruba. Mnohokrát děkuji. Tak jo. Tak jestli nejsou žádné dotazy, omlouváme se zase, že přetahujeme, ale loučíme se s vámi opět za týden. Kdybyste měli cokoliv, tak když tak to řešte přes diskuzi, klidně nové téma založte v tom Moodle a můžeme diskutovat i přes ten Moodle. Takže já se taky loučím, takže nashledanou. Nashledanou. Děkujeme, dovidenia. Děkujeme, dovidenia.